Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Sara Wagenknechtová zakládá vlastní hnutí. Připravovaná strana někdejší vlivné představitelky postkomunistické levice by ve volbách podle aktuálního průzkumu získala 12% hlasů, píše agentura ČTK. Wagenknechtová chce k sobě přetáhnout voliče AFD, ale zároveň odmítá potvrdit, že by politicky směřovala doprava. Faktor Wagenknechtová. Tohle jméno teď hýbe Německem. Proč? Tahle dáma zakládá novou politickou stranu a krajní pravice i levice by z ní měly mít strach. Důvody vysvětluje analytička Zuzana Liscová z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Dnes je středa, 8. listopadu. Dobrý den, vítejte tady u nás ve Vinohradské 12. Dobrý den. Německo má nejhorší spolkovou vládu v dějinách. To je citát, prohlásila tuto větu charizmatická německá politička Sára Wagenknechtová a oznámila vznik nové strany, je to pár dní zpátky. Proč to v Německu budí takový rozruch? Možná bych jmenovala takové tři hlavní důvody. V Německu zkrátka nevzniká nová politická strana každý den. A druhým důvodem je to, že Sára Wagenknechtová je mimořádně známá a populární politička. A třetím důvodem to, že ta strana je programaticky zajímavá, tedy strana. Zatím je to pouze spolek, který připravuje tu novou politickou stranu. Tři důvody, já se dozeptám na každý z nich. Že nevzniká každým dnem, každým měsícem, ani každým rokem nová strana v Německu, to je pravda, nepamatuji si, kdy naposled něco takového velkého se vzedmulo, aby se to nejenom objevilo tedy na stránkách médií, ale i hlavně v průzkumech veřejného mínění, protože ona potenciálně bude mít velkou podporu. To je věc, která je z mého pohledu ještě velmi otevřená. Mm -hmm. Možná se trošku pozapomnělo na to, že Sarah Wagenknechtová už levicové politické hnutí chtěla postavit před několika lety, konkrétně v roce 2018. A tam ty průzkumy veřejného mínění také velmi rychle vystřelily. Ten potenciál se odhadoval třeba na nějakých až 30% hlasu. Teď je to Ale... asi 12%. No, oni se ty průzkumy velmi liší, hmm. protože je to velmi spekulativní. Zkrátka, pokud se ptáte lidí, jestli jsou ochotní si představit, že by byli jako možná v budoucnosti svolní volit nějakou stranu, tak samozřejmě řada z nich řekne, že si to představit dokáže. Otázkou jestli pak ten lístek do té volební urny skutečně vhodí. A ta strana má být tedy zaměřená na jaké voliče. Má být levicová, pravicová, středová? Tak pokud opustím to, že řada politiků už vlastně tohle pravolevé schéma považuje za hmm. přežité, a řeknu to velmi jednoduše, tak vlastně pokud máme tu pravolevou osu někde mezi tím slabým státem a velmi liberální ekonomikou a socialismem, tedy Pravo, levá osa hmm, hmm. a pokud máme tedy osu jakousi konzervativně progresivní, tak se dá říct, že vlastně Sara Wagenknechtová se chce s tou novou stranou ocitnout někde na průsečíku mezi konzervativními hodnotami a tím silným až socialistickým státem. A když jste říkal, že zakládá zatím jenom spolek, tak to je před uskupení strany? Ano, nacházíme se teď v jakési přípravné fázi. Sára Wagenknechtová oznámila, že někdy těsně po Novém roce chce založit novou stranu, zatím ani není jasné, jaký název konkrétně ponese. A oznamuje to takhle dopředu, mimo jiné kvůli tomu, že se vlastně musí vyvázat ze svých dosavadních závazků, vyřešit svůj vztah s dosavadní stranou D-Linke uh -huh. a zároveň pokud možno sehnat co nejvíce peněz a personálu na tvorbu té nové strany. No a teď to nejzajímavější: kdo to je Sára Wagenknechtová? Dá se říci, že ona je takovým zlobivým dítětem německé politiky, no. protože je velmi zajímavé, že se o ní vůbec bavíme. Ona vlastně žádnou reálnou moc v Německu nemá a nikdy vlastně žádný úřad nevykonávala. Žádné velké funkce? Přesně tak, ano. Ona zastávala funkce pouze v rámci své strany nebo byla poslankyní, případně třeba měla nějakou funkci ve své frakci, ale nebyla nikdy ministriní nebo, nebo nějakou důležitou ani zemskou političkou. Nicméně 54-letá politička z jejíž život je zpětý z d se objevuje v televizních show na sociálních sítích. Haló. Und herzlich willkommen zur neuen Folge der besseren Zeiten Konec, bochensk... Mluví se o ní, píše se o ní. Ona je mimořádně mediálně znotná, dokonce někteří komentátoři tak trochu jedovatě říkají, že je mediálním produktem, případně, že byla influencerkou už v době, kdy tento termín ještě vůbec neexistoval. <laughs> Takže ona je takovým vděčným hostem nejrůznějších televizních a rozhlasových pořadů. Dovede být velmi ostrá. Bundeskanzler <shrý> Scholz noch von einem Wirtschaftswunder Dovede se vyjadřovat velmi jasně, dokáže pojmenovávat problémy, které německou společnost tíží a díky tomu tedy je skutečně jakoby velmi známá v porovnání s tím, jak reálnou má politickou moc. Samozřejmě, když člověk zakládá novou stranu, tak je to riziko. Ale když ho nepodstoupíte, nic se nezmění. A já chci něco změnit, protože si myslím, že občané si lepší politiku zaslouží. <těk vydání> když dokáže pojmenovávat problémy, které německou společnost stíží, je tedy nejenom zdatná komunikačně, ale i retoricky předpokládám, ale i tím, že dokáže prostě postihnout ten moment, v jaké náladě a atmosféře se německá společnost ocitá a využít toho třeba populisticky? Ona určitě volí populistickou retoriku, používá takové ty obraty. Třeba jste zmiňoval tu nejhorší vládu v je, dějinách je. Německa. Takže je to takové to my versus oni. Mluví o tom, že v současné době většina německé populace není zastoupená vlastně na té politické scéně, že ji nikdo nereprezentuje. To jsou samozřejmě hrubá zjednodušení. Zároveň ale Sara Wagner-Knechtová umí pojmenovat věci, které lidi pálí, ať už jsou to vysoké ceny energií, ať už je to třeba stav německé ekonomiky, ať je to otázka imigrace. E, Nicméně otázka, jestli nabízí nějaká nová řešení pro tyhle ty problémy. No a nabízí, protože to jsou přesně témata, která hýbou poslední dobou německou společností. Olaf Scholz, kancler, se má stýkat teďka s představiteli spolkových zemí, aby řešil migrační otázku. Jsou tu pro palestinská schromáždění, která se objevují v Berlíně a ve velkých městech. Do toho je tu stále ta velká otázka podpory Ukrajiny ve válce s Ruskem a to všechno jsou tedy témata, která ona zvedá a Dokáže je nějakým způsobem nejenom popsat, ale dokáže najít i to B, totiž to nejdůležitější řešení. Vrátím se k tomu, že jsme tady v té přípravné fázi nové hmm. strany, takže zatím Sara Wagenknechtová a její souputníci vyslovili jenom pár takových základních tezí směrů, kam by se chtěli vydat, ale samozřejmě nemají žádný propracovaný program. Teď je otázkou, jestli ten program přijde nebo nepřijde. To, co se zdá v tuhle chvíli, je, že řada těch pozic je jakoby tak jakoby nadhodile vyjmenovaných, že zkrátka se ti politici vyjadřují ohledně toho, co lidi trápí, ale je to takový konglomerát dost neslučitelných věcí. Mm -hmm. Uvedu možná jednoduchý příklad. Ona na jednu stranu mluví, řeknu v rámci tradice toho německého ordo liberalismu o podpoře malých a středních firm, které jsou páteři německé ekonomiky, ale zároveň hovoří o tom, že by měl být silný sociální stát a vysoké mzdy, což jsou takové dvě věci, které do trochu proti sobě. To znamená, oni říkají, Ona a její souputníci jsou tu nějaké problémy a my je za vás zařídíme nebo vyřešíme. Ale neříkáme úplně, jak respektuje sepsané, to nemáme. Ano, další otázka, která je samozřejmě velmi problematická, je to, že Sarah Wagenknechtová tady s tou argumentací, že Německo má zbytečně vysoké ceny energie a že to poškozuje německou energetiku, říká, že by měly být obnoveny dodávky plynu z Ruska a komunikace s tímto režimem, který rozpoutal válku na Ukrajině. Což se samozřejmě mnohem snadněji řekne, než udělá v praxi. A viděli jsme, jaké důsledky německé spoléhání na ruské dodávky surovin mělo. To znamená, že ona má i pro ruské postoje? Přesně tak. Je tím výjimečná na německé politické scéně? Je to určitě další věc, kde se dají získat voličské hlasy, uhum, protože skutečně. do současné doby vlastně tuto pozici zastávala jenom pravicově populistická AFD. A to, co říká Sara Wagenknechtová, je, já chci být alternativou pro lidi, kteří vlastně nesouhlasí se současnou vládou, s jejím kurzem, možná obecně s kurzem těch tradičních demokratických stran, ale chci být tou slušnou alternativou, ne tedy stranou, která je částečně fašistická, jako je AFD. Počkejte, takže politička vycházející ze strany d -linke, levice, v překladu nemusíme popisovat zhruba, jaké názory ta strana má, vychází tedy na veřejnost tím, že chce mít svoji novou stranu, ale kromě toho, že tedy bude patrně chtít zaujmout ty levicové voliče, tak zároveň bude chtít zaujmout voliče AFD, mm -hmm. krajně pravicové strany. Přesně tak politologové v současné době hovoří o tom, že největším nebezpečím vznik té nové strany, pokud bude tedy no. úspěšná, může být právě pro pravicové populistickou AFD. Takže jí může sebrat procenta v těch předvolebních průzkumech, může být úspěšná na východě Německa. Zejména. Ano, To je přesně ten horizont, o kterém se můžeme bavit, protože příští rok budou tedy volby do Evropského parlamentu. To bude takový první test způsobilosti života schopnosti té nové strany. A potom budou na podzim následovat zemské volby ve třech východních spolkových zemích a tam se tedy Sara Wagenknechtová netají s velkými ambicemi. A to znamená skutečně ten region, na který se bude nejvíc soustředit a kde bude chtít dělat tu největší kampaň, může být ta východní část Německa, kde je velký úspěch AFD. Zdá se, že to bude minimálně ten první krok, hmm. nicméně ty ambice Sarah Wagenknechtové jsou mnohem větší, chce etablovat celoněmeckou politickou stranu, ale to právě může být ten kámen úrazu, protože v Německu nevznikají nové politické strany jako hoby dešti mimo jiné, protože je to velká země, která je federálně organizovaná. To znamená, že k vybudování nové strany potřebujete ideálně tedy 16 nějakých zemských organizací, potřebujete velmi schopný personál, potřebujete kanceláře, spoustu peněz a a do takových nových politických stran typicky ale vstupují lidé z celé jiného druhu, odpadlíci z ostatních politických stran, různí falešní proroci a podobně, takže bude velmi složité vyřešit tu otázku toho kvalitního personálu a té organizační stránky celé věci a uvidíme, jestli se to tady Wagen Knechtové povede. No, založit novou stranu, to chce hodně lidí. Vy jste mluvila o jejich souputnících. Co to je za lidi? To jsou lidé, kteří odchází spolu s ní z tak zatím vidíme, řeknu, takovou základní sestavu, no. <laughs> což je, je tedy dohromady deset dosavadních poslanců <laughs> strany d Linked. Amira Mohamed Aliová chce novou stranou vyplnit díru na politickém trhu. Lidé prý totiž ztratili důvěru v politiku. A Christian Laje má vizi o nové straně, která tu bude pro lidi, kteří pracují, kteří mají nízké příjmy, pro seniory nebo odboráře. Trošku zajímavé, když jsme se bavili o tom západu a východu, je to, že z toho východu je jediná Sára Wagenknechtová, ostatní jsou tedy ze západní části země. Jedovatě by se dalo poznamenat, že nemají v příštích volbách příliš šancí na znovu zvolení, takže tohle je možná jejich šance na nějakou politickou záchranu. A potom samozřejmě se k tomu přidružují různí veřejně známí intelektuálové, dokonce někteří podnikatelé a tak. Téma sociální spravedlnosti, to je jeden z důvodů, proč se v politice angažuje třeba podnikatel Ralf Sujkat. Takže to je jakýsi úplně hrubý základ a uvidíme, jakým směrem se to bude vyvíjet. Skoro fotbalová jedenáctka. Sára Wagenknechtová má být předsedkyně té strany? Pravděpodobně ano. Zároveň je velmi zajímavé, že ta strana, nevíme, jestli ponese jí jméno, ještě okay. ten spolek ho tedy nese ve svém názvu, ale že ta strana bude velmi koncentrovaná na její osobnost. A já jsem mluvila o té složitosti vlastně Německa jako státu, tak ale Sára Wagenknechtová nebude moc kandidovat úplně všude. Takže to, co je stěžení je, aby našla lidi, kteří právě budou moci zastoupit nebo reprezentovat tu stranu v těch jednotlivých volbách, které budou dalšími tahouny. No a znovu, je to otevřená otázka, zase to podaří. Ale na tím následuje ten trend toho, že ty strany se staví za jednoho jediného člověka, který je potom zapamatovatelný to známý z České republiky. Ano, ale zrovna v tom Německu je to relativně netypické. Uhum. Takže spojenectví Sáry Wagenknechtové za rozum a spravedlnost, tak se zatím jmenuje ten spolek. Na to levice. Možná bych citovala šéfa frakce Levice ve spolkovém sněmu Trabáček, který říkal, že je to takový stav, jako když vám onemocní babička rakovinou, dlouhou dobu umírá, vy víte, že ten konec přijde, ale nakonec, když se to stane, tak je to stejně smutné. Takže mm -hmm. ten odchod Sáry Vágen-Knechtové byl dlouho očekávaný. Přesto je pro tu stranu bolestivý, nicméně i politici se to snaží spíše v poslední době prodávat pozitivně. To znamená říkat, nám tohle prospěje, protože odejde člověk, který vlastně byl kontroverzní do značné míry, se neustále hádal s tím vedením strany, zastával pozice, které byly neslučitelné, jako se stranickým programem, tak proto bude dobré, když odejde, protože pro nás to může znamenat nový začátek. Mm -hmm. No na levice se Sárou Vágek Nechtovou a její rodinou má dlouhodobé problémy, protože připomeňme, tam je ještě důležitá osoba jejího manžela, který taky spojil svůj život s a on jí spolu zakládal. Ano, Oskar Lafontaine je zajímavou postavou německé politické scény. On býval předsedou sociální demokracie. Tuto stranu opustil v době, kdy jí zcela ovládal Gerhard Schröder, bývalý německý kancléř, který vlastně tu stranu posunul velmi směrem jako k k, liberalismu, k reformám velmi tehdy zeštíhl německý sociální systém a Oskar Lafontaine se postavil do čela těch, kteří s tímto kurzem nesouhlasili. A vytvořil takovou odštěpeneckou organizaci, pod zkratkou VASG, která vlastně se potom spojila s postkomunistickou PDS a dohromady vytvořili tyhle dva elementy D -linke. Takže hmm. on se dá říct, že byl u zrodu dýlinky dlouhou dobu, byl vlastně výraznou tváří té, řeknu, krajní nebo tradiční levice v Německu. V současné době už je tedy to pán v letech, takže ten jeho... Asi 80 Přesně může, tak, ne? ano. Takže už ten jeho vliv zase není tak velký, ale určitě je osobou, která hraje určitý vliv v té současné situaci, komunikuje se svojí ženou o tom novém projektu. Určitě se a... o tom bavili doma. Přesně. <laughs> no, znamená to tedy, že když se teďka D. Linke zbavila Wagenknechtové, když to zjednoduším, a La Fonténa, tak se bude moct konečně soustředit na obsah otázky možná a programové, protože doteď řešila ty spory, musela se možná soustředit na něco jiného, než pořádně chtěla, že to pro ní může být tak trošku nový začátek. Může být. Samozřejmě záleží na tom, jak se k tomu ta strana postaví. Teď ale aktuálně čelí takovým provozním nepříjemnostem, protože pokud odejdou z frakce ti odštěpenci, což se pravděpodobně stane, i když oni se nějak tam snažili trošku zůstat, tak přijde levice ve spolkovém sněmu o statut z frakce, což je spojené s tím, že přijde o spoustu peněz, přijde o své spolupracovníky, přijde o určitá práva, kdy třeba mluvit ve spolkovém sněmu a podobně a... To samozřejmě jí do značné míry poškodí a omezí akční rádius k odchodu skupinky poslanců z d a jejich plánům založit novou stranu se vyjádřil i současný šéf levicové partaje Martin Širdevan. Bohužel jednání těchto poslanců nelze v tuto chvíli označit jinak než jako nezodpovědné. Ale jako strana d -Linke jsme i s tímto krokem počítali, protože dotyčné známe a jejich výroky z nedávné doby nás neminuli. A nejdřív tu chci jasně říct, že vyzýváme tyto poslance, aby se vzdali mandátů, které získali díky straně d <totipravení> Příští rok máme tedy evropské volby, to jsou první volby, které budou tou zatěžkávací zkouškou pro současný spolek, ale novou stranu Sáry Wagenknechtové. Už někdy v lednu bychom se tedy měli dozvědět nějaké podrobnosti o tom, jak se bude ta nová strana jmenovat. Já jsem se vás chtěl zeptat na to, jak to teď preferenčně vypadá v Německu. Pokud jsme se bavili o tom, že Sára Wagenknechtová může dostat kolem 10-12%, tak třeba právě D-Linke, ta se propadla? Když se podíváme na ty aktuální preference no. německých politických stran, tak takzvaná semaforová koalice, kde jsou tři vládní strany, je historicky neoblíbená. Sociální demokracie na nějakých 15% zelení jsou kolem 13 FDP5, to znamená, že vládní koalice v současné době nemá většinovou podporu německého hmm. obyvatelstva. Zajímavé je, že z toho tak trochu dokáže těžit CDU-CSU, tedy nejsilnější opoziční strana, ale zase ne tak moc. Ty její preference se pohybují pod 30%. Velmi silná je pravicově populistická AFD, hmm, které ano. momentálně ty průzkumy přičítají až kolem čtvrtiny hlasů, což je dost alarmující číslo. A čím dál tím víc roste? Roste v poslední měsíci. Přesně tak, ano. Pokud se podíváme na témata, která nejvíce zaměstnávají německé občany, suverénně v těch posledních průzkumech vede imigrace, což samozřejmě AFD velmi výrazně nahrává. Nicméně spousta lidí, kteří jadrují tu podporu AFD, říkají, že je to jenom z toho důvodu, že nevidí zkrátka nikoho jiného. Takže tam se právě možná otevírá ten prostor pro novou stranu. A musíme si počkat, jak to bude po novém roce, protože, co ještě potřeba zdůraznit, Sarah Wagenknechtová nemá zase až tak moc času, protože do těch evropských voleb ti kandidáti musí být vybraní už někdy na jaře, takže pokud zakládáte stranu v lednu a na jaře už musíte mít kandidáty, tak to teda bude hodně velký sprint. No, v Česku se skládají kandidátky už teď, taky jsme o tom ve Vinohradské 12 mluvili a ta je někde e, na dně. Momentálně se pohybuje kolem 4% hmm. procent hlasů, hmm. což není tak daleko od jejího výsledku v posledních spolkových volbách, kdy těsně nedosáhla té 5% hranice a vlastně dostala se do spolkového sněmu kvůli takové zvláštní klauzuly o přímých mandátech. Takže její preference se příliš nepohybují, ale zároveň nějak nerostou. No a do toho všeho vstupuje, respektive vystupuje Sára Wagenknechtová a zakládá novou stranu, která tedy může brát voliče všem různým stranám a možná nejvíc právě alternativě pro Německo ale Levici. Uvidíme, jak to nakonec dopadne. Určitě to je jméno, o kterém se budeme i tady ve Vinohradské 12 do příště bavit a budeme ho skloňovat. Moc díky, že jsme o Sáře Wagenknechtové mohli mluvit už teď. Já děkuji za pozvání. Nashledanou. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes se Zuzanou Liscovou, vedoucí katedry německých a rakouských studií na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Probrali jsme spolu Sáru Wagenknechtovou. Proč se o ní v Německu mluví a jak může změnit tamní politickou scénu. Vinohradská 12 tu bude za pár hodin s novou epizodou, nenechte si ji ujít. Nejlíp uděláte, když nás začnete odebírat, jsme ve všech podcastových aplikacích anebo na webu irozhlas.cz. Naslyšenou zítra.